můžou dostat jakmile šanci se prosadit v showbiznisu tady tom internetovým. Může být jejich video viděno v televizi a můžou vyhrát pěkný ceny a já jsem rád, že můžu být součástí toho vybírat někoho, kdo si zaslouží podporu. Já se přiznám, že Ondru Sokola bych tam úplně nečekala. No, já taky ne. Jak mu to šlo? Je to strašný šéf a myslím, že ten člověk dokáže fakt cokoliv a strašně se tam s ním bavím a smějím se, že to jako musí stříhat a tak. Takže je to fakt. Je to radost s ním spolupracovat a myslím, že je to fakt profesionál, který dokáže cokoliv. Ty jsi s ním teď točil reportáž k nám do Topstaru, bude k vidění už tento týden. Jak to probíhalo, o čem to bylo? Ta reportáž byla na tělo a jí dokonce, na to jsem docela zvyklý. A samozřejmě o všem dalším, jak nám právě jde ta spolupráce, jak si spolu rozumíme a vlastně jsme měli spolu boxovat, takže jak jsme spolu byli v ringu a jak jsme se pomlátili. No. Co ty a sporty? To už já jsem hrál ping-pong. To bylo náročné, taky nikdy jsem nic nevyhrál, ale jednou jsem měl diplom 4. místo v běhu. Wow. V základní škole. Běhali jsme 4. Aha, to byl nějaký orientační běh? No jako, byl to běh, štafeta, byli jsme 4 a dostal jsem jako za 4. místo diplom. Mm-hmm. Mám ho doma a strašně s ním machruju. A taky jsem si všimla, že používáš dost často sprostá slova. Což ty maminky některých tvých faninek asi těžko to nesou. Nelíbí, těžko to nesou. Tak je to součást tvé image? Asi je to součást mého života, na což jsem zvyklý. A asi se mě nechtělo, nebo jsem moc línej na to, abych to vyřazoval. Prostě jsem zvyklý a mluvím sprostě, ale dokážu mluvit souvisle i nesprostě. No, už jsem to chtěl říct. Píp. Takže to zvládnu. Ale je to moje image, někdo, vím, že dospělí to nesnáší a musí mě vidět, jako řekl bych, že většina dětí už ty prostý slova znají dřív, než mě uvidějí, jako taková je doba, no. Jaký je vrchol youtubera? Jaký je cíl? Co bys chtěl? Jaký je můj cíl? Můj cíl je bavit lidi a být zdravý, i když na to nevypadám a jako můj cíl vždycky byl, aby se lidi smáli, tak to asi, ať se pořád smějou, dokud se budou smát, tak to budu dělat. Dáme na závěr nějaký pozdrav pro fanoušky a pro budeme jako končit? Už budeme končit? Už budeme pomalu končit, jo. Tak já bych chtěl říct, že jsem tady na Primě a fakt si to jako užívám, protože jsem nikdy nečekal, že se mě dostane takový privilegia. A rád bych, musím se tady podívat kolem, rád bych pozdravil paní moderátorku, která je strašně hodná. A my jsme Fetty Family Boys, dívejte se na Aliho parťáky, paní mě miluje. Zdravím Primu, zatím. Doufám, že je nízkotučná. Je. Skvělý. Vysokotučná. Fetty Family dnešního, zdravě, nedovolujte se hezky. Děkuji vám. Thank you.